Ne, to byly drahý Tety. No blbečka, ne? Já jsem si zkoušel tohle člověče, se dá to, ale já už nic jinou uchám, už jsem to nedostal. A oba mi tam udělal, se udělal taková jako bulka. Ono se ti to ucpe nějakým tím bordelem. To máš zadost. To propíchnu. Pojď na bedna, jak to proklepnu se píče. Tím rezou. Sluníčko ukáže, musíček dáne, no. No. Klimáci, ty pracují v noci, jo. Děkuji. Co měla čest dělat? Zemřít? Ještě ryba budou sbírat tu slicerku, tam je bývalo úplně. Řekli po novým roce, no, ale neřekli po kterým novým roce. Ty vole, já říkám, že si dá nějakou šampionovou. Tam budou i holky za peníze, jak mají. Nahoře bude Hampejs. Mám doma. No tak. Máma půjde domů na pizzu, To můžeš dělat věci, který s mámou dělat nemůžeš, ne? Prejdá mají bej, holky. Bordel. Vzpoman. Oj, co rodí. Třeba si nechceš promluvit. Slyšel jsem to. Všechno v pohodě? Jo, zabudovala jsem ve střelbě. Kde pojďte, ten šel zase lidi, ten dolů. Ty jsi vzal Lindu a převáží Fidelio dozadu. Jméno došáhneš jazykem, ano. Počkej. Máme ten Tak mi pomož drobet, no. Ty vole, já to namohl. A volíš si loket? Ty vole! Co potom dávali za seriál? Normálně, že strčí do huby žárovku a pak ji domluvím mimo. No, to nejde, no. Díval jsi se na to? A už jsem to slyšel, no. Narvali si do huby žárovku. Ona dovnitř kouzne. Takže musí dát nějakou injekci tady, aby tě povolili tady ty svaly, ne? To je rychlejší tu žárovku rozbít. Pič. Rozbít. Ty vole, co to bylo za film? Normálně si narvali do huby. No, to bylo... No, jak to asi neskoušet. On dělal kouzelník, To že myslím. má do huby žárovku, vydají, oni to To je lepší ten banduláček, vy. Tuto zkouší akorát debil, vole. Tak co? No, ale to jiné. Jednoho z nich?